mít 2 pokojíčky a každý týden pendlovat od táty k mámě. Střídavá péče o dítě. Exkluzivní reportáž ze 2 českých rodin. Třepiny pokračují. To téma rozděluje společnost. Dítě po rozvodu rodičů ve střídavé péči. Ústavní soud rozhodl, že pendlování potomků mezi rodiči by mělo být pravidlem. Bude to tak spravedlivá výchova napůl? No, to se hezky říká, ale praxe bývá o dost složitější. Jak se daří ve střídavé péči těm, o které jde především? Podívejte se. Je to rozhodnutí, které boří dosavadní zaběhnuté koleje. Dítě v péči matky k tátovi o víkendu. Teď bude střídavá péče standard. Zbal si, jedeš na 14 dní k tatínkovi. Rozhodnutí, které vyděsilo rozvádějící se matky a vyvolalo jásot některých rozvádějících se otců. Podle ústavního soudu konec rvaček o děti. Jenže tohle jaksi o dospělých není. Co jsem říkal? Dnes skoro 14letý Lukáš a 7letý Hubert. 5letá Lea a 7letý Matěj. Mají 2 pokojíčky, 2krát svoji postel, 2 skříně s oblečením, 2 domovy. Mazej se vyčistit zuby. Šup. Stejně jako většina dětí, jejichž rodiče se bouřlivě rozváděli, i oni si prošli svým dětským očistcem. Je to 2 roky, co obě dvojice dětí každý týden s batohem, učení či plišáků pendlují od mámy k tátovi. Mezi nimi je ale zásadní rozdíl. Jedni rodiče teď střídavou péči chválí, ti druzí už o dost méně. To jsou tak strašně těžké chvíle, já na to tak hrozně nerada vzpomínám. Starší syn tak se úplně zhroutil, přestal se s otcem bavit. Rozvod rodičů před 7 lety se na Lukášovi podepsal. Trpěl separační úzkostí a po rozvodu se od mámy nechtěl hnout. Paní Lucie ale dětem tátu vzít nechtěla. Střídavá péče, na které se s bývalým mužem dohodli, pro ní prý bylo největší mateřské sebezapření. Začátky byly peklo. Lukáš 2 domovy prostě nechtěl. Ten řekl, ať přijede, a já říkám, a co mám dělat, jako, no, tak si pro něj přijeď ty. Já si pro něj nepojedu. Sociálka řekne, vydejte ho. Ale vina jsem vlastně byla já a já jsem ho jakoby nevydala, protože je nezletilej. Ale jak potáhnete 65kilovýho kluka, který má takovýhle svaly z kanoistiky jako do auta, když řekne ne a takhle vám brečí. Pomohli až psychologové. Zvyknout si na 2 různé pokojíčky je pro děti asi to nejmenší. Každý z rodičů je jiný, má jiné názory. Často schválně na truc tomu druhému úplně opačné. Děti si tak zvykají na dvojí pravidla, na dvojí režim. Navíc hádky typu ty máš děti, ty si přijeď pro kolo, teď jsou u tebe, tak zaplať zubaře, k pohodě nepřispějí. Vždycky jsme byli jiný. On je přísnější, já jsem velmi benevolentní. To by byl konflikt, i kdyby jsme žili spolu. Někdy si musíme vzít nějakého mediátora. Někdy je to i sociální pracovníci. Se nesměli přetahovat i nám žádný věci, mobily, počítače, ani boty, nic, to prostě takový se nesmělo. To mi trošku vadilo a pak ještě hodně času to zabírá celý jeden den. To přesování, než se dostanou ty věci z toho jednoho domu do toho druhého. Mně to vyhovuje. A v čem? Že u teďky třeba často hrajeme hry a mamka spíš víc pracuje, takže zase máme víc času si třeba hrát. Jedem k tátovi, jo? Vemte si tašky, vypněte počítače a jedem. Ten bordel tady asi zůstane do příštího týdne, co? A asi nejtěžší bylo jakoby vyřešit. Zapomněl jsem tam žáka, jdu. Domácí úkol mám na tvém počítači. Třeba tatínek přišel s tím, že jakoby nesmějí nechávat svoje oblečení tady a moje tam. Až ten starší říkal, hele, děláš si ze mě srandu a vlastně nás jakoby nám dal lekci. Takže jako budu pašovat košily od tebe k němu, jo. Uklidněte se oba, protože já si ty věci budu nosit, kam budu chtít. Už 2 roky kluci pendlují a teprve teď všichni tvrdí, že spokojenost je více či méně na všech stranách. Tady víc než kde jinde platí, že pokud rodiče nezakopou válečnou sekeru a nepolknou svůj nenávist jeden k druhému ve prospěch dětí, je dost pravděpodobné, že vychovají malé neurotiky. Pomočování se někdy může objevit, nebo poklesne soustředění. Ve škole objeví se některé neurotické příznaky. To dítě, čím je menší, potřebuje zakotvení, potřebuje stabilní zázemí. Tady by stálo za úvahu, jestli by to nešlo třeba zařídit tak, že by dítě mělo jeden domov a ti, kdo by přicházeli, tak jsou to ti rodiče. Ať si to vyzkouší. To, co musí po léta zkoušet ty děti. Oranžový boty Lea, Matěj zelený na kaníčky. No. Pochodě tatínek.
Leontýnka a Matěj zatím nemají to štěstí, že by se jejich rodiče dokázali na něčem dohodnout. Střídavou péči nařídil soud. Mezi rodiči teď pendlují po 14 dnech. Jeden rodič dovolí, druhý zakáže. A otec synovi povoluje počítač, my s partnerem počítač nepovolujeme. A neustále hledáme pomoc u odborníků, pak teda dochází i k soudům často, protože se nedokážeme prostě absolutně na ničem dohodnout. Teď jsme se soudili o to, do které školy nastoupí syn. Paní Jana je ze střídavé péče nešťastná. Nejednotná výchova je podle ní pro tak malé děti absolutně nevhodná. Jeden je 14 dní cukr a druhý 14 dní bič. Tatínek dětí je spokojený. Své děti chce vidět nejvíc, jak to jde. Někdy teda je problém, že syn dělal i scény, že teda nechce k mamince zpátky, ale jinak jako bych řekl, že v pohodě. Jenže k pohodě to má daleko. Shoda nepanuje ani na takových detailech, jako kde budou mít děti trvalé bydliště. Obě jsou tak přihlášené na magistrátu v Liberci. De facto jako bezdomovci, já mám možnost trvalého přihlášení, není schopna se na tom dohodnout. Těžko říct, jestli děti, které pendlují svým rodičům, jednou nevyčtou, že prožili dětství jako kočovníci. A nebo nakonec nepoděkují, že je máma nepřipravila o čas a vztah s tátou. Názory na střídavou péči rozdělují společnost. Ať si říká, kdo chce, co chce. Zájem dítěte by ale měl být na prvním místě.